Hezký den, vážení přátelé, zdravím vás z webu životbezraní.cz. A dnes nový článek s názvem 9 cest, jak být lepší lídr. Lídr se v mnohem odlišuje ve velikosti rozhodnutí, v odpovědnosti, kterou zastává. Lídr bude úspěšnější, když užije následujících 9 cest. Kdo je lídr? Lídr je člověk, který má vizi a vede druhé lidi k naplnění této vize. Jestliže toužíme po životě bez hranic, jestliže chceme dosáhnout úspěchu, jestliže chceme dosáhnout velké vize, tak jen málo toho dokážeme samotně. My lidé jako jednotlivci jsme všichni omezeni. Máme omezené schopnosti, znalosti a dovednosti. Jestliže však se však začneme spolupracovat, jestliže však začneme spolupracovat s ostatními, staneme se doslova neomezenými. Téma života bez hranic je o dosažení neomezenosti. Mít více možností voleb, mít více svobody, času, peněz, zdraví, radosti a štěstí. Mít možnost prožívat život naplno. Jestliže tedy chcete dosáhnout maxima svého potenciálu, potřebujete se, potřebuje se z vás stát lepší a efektivnější lídr. Jak už jsem zmínil, člověk sám je omezený. Jestliže však chcete dosáhnout maxima ve svém životě, je potřeba, abyste užívali spolupráce s druhými lidmi. Jestliže chcete, aby s vámi s, s ostatní spolupracovali a spolupracovali dlouhodobě, musí se z vás stát nevyhnutelně lepší lídr. Jestliže budete lepší a schopnější lídr, bude více a více lidí, kteří s vámi budou chtít spolupracovat, přiložit ruku dílu a pomoci vám naplnit vizi, po jimž naplnění toužíte. Jestliže vás tedy toto téma více zajímá, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Nyní vám přeji krásný den a uvidíme se na druhé straně. Naschledanou.